začalo tak nějak to národní sebevědomí stoupat, jo, řada těch buditarů a takových tam, tak to byli takovými iniciátory. Pak se začalo stavět Národní divadlo, že jo, začalo se stavět Národní muzeum, tak třeba zrovna Opočníci rolník Vrbenský, který našel tady na Černých někde nějaký ty byzantský křížky, tak tom, dneska, kdyby to někdo našel, tak to asi hned střelí někde. Ale dnes, tenkrát to jako si to považovali a prostě to odevzdal do sbírek Národního muzea, je to tam, je to v Praze, jinak kopie byly vidět, krásně udělané kopie byly vidět i v muzeum Poděbrady. Nevím, jestli to tam ještě mají vystavené, ale bylo to dlouho vystavené. No ale vraťme se teda k divadýlku. Tak divadýlku začalo teda. Hlavními iniciátory byli učitelé, ty kantoři, které přišli. Je jich tady celá řada jmenovaná. Já jsem tady o tom Ochotnickém divadle se pokusil. Napsal takovou knížečku. Ochotnické divadlo Ochotnici. Tam je to, najde se to, kdo má ten doma internet, najdete to na internetu, kompletní celý text, takže podle se s tím seznám. Jinak jako písemně jsme to udělali s Lárkou Skujenem na kopírce. Takže začátky byly takový, že se nebylo nic. Byl sál a ten sál byl jediný sál v obci, byl ta hospoda u Jiránku. Ne teda tady tohleto. Já jsem tam půlikus. Když jsme to nekomplikovali, tak jsem povídal, že v tomhle sále se hrálo divadlo od 19. století. Není to pravda. Divadlo se hrálo v tom sále u Jiránku. A protože tady ještě některý pamětníci, jak vidím, by se mohli pamatovat tu hospodu, tak je to tato hospoda, která vám to polovat a ze spodu zase vypadá takhle. Já jsem tady namaloval takový jako obrázek, schéma, jak to vypadalo. A tohle to, tohle obrázek je výzdoba na nějaký ples, agrární ples, který se tady koná. To jsou jediný obrázky, které se dochovaly, víc jsem jich bohužel nikde nenašel. Takže to si tady můžete takhle třeba prohlídnout. Takže tam nebyl, tam v tom sále samozřejmě, že nebylo jeviště. Takže se jeviště stavělo jako teď tady, jenomže tenkrát je to složitější, tam jsme museli nanosit kozy, prkna, to všechno bylo očíslované. Hlavním takovým stavitelem jeviště byl pan Sláma, ten si to nenechal ujít, to kdyby pan neexistoval, pan Sláma byl, ten to řídil, ten nás proháněl, vylítali s prknama, pošnama, rovnali jsme to podle čísel, pan Sláma když podotknul to, nikdy za to nic nechtěl, to by se hrozně urazil, když to pokládal za svoji povinnost postavit jeviště. Já si jenom přeruším, kdo aby Radek věděl tamhle fotografu. Pan Sláma vybral tam, co by měl štyt. Jo. No a tak vždycky, a teď si představte, že třeba teď jsem tam, že já to jsem musel ty kozy, teď jsem musel dát ty portály takový, opona zavěsy, teď já nevím, kulisy, to se třeba hráli divadla, že tam, že to mělo, já nevím, kolik, pět jednání nebo čtyři jednání. A to se pokud třeba představovalo, jednou se to hrálo jakoby někde na zámku, po druhý někde v lese. Někde v lese. No. To jsme si udělali. Takže vždycky to bylo dost náročný. Prostě celý ten spolek, nebo ten ty herci, jednou byli jevištní hvězdy a pak zase to byli přidávači, že jo? Takže ano, to je tady teď tak. Asi tak.
No ale to, na to se nikdo nekoukal, že jo, samozřejmě to nadšení tam bylo, já pak už si to divadlo zahrát, byla taky. No hrálo se teda, poměrně by se dalo říct, vždycky přes tu zimu, ale hrálo se někdy i dokonce se to povedlo, že se nějaký ten představení udělalo i v létě. A to už pravidelně vždycky na Vánoce, na Boží hor, to už bylo pasírované. Kromě toho se taky hráli, nebo pořádali různé takové zábavy, jako třeba Silvestrý, nebo já nevím, Josefský a Kateřínský a já nevím. A to se vždycky spíš takový kupletý, nebo takový jednoaktovky scény, nebo takový jednoaktovky jenom s jedním dějem, s jedním jednáním. A holky zpívaly taky docela. No a jinak divadelní hry se hrály různý a různý kvality, že jo, hrály se takové limonády. Ale hrály se takový ty klasický, jako třeba, nevím, Mariša, Lucerna, Noc na Karlštejně a podobný takový hry. A, takže toho bylo poměrně hodně, co ty obchodníci udělali. No dokonce, když bych přešel do ty novější doby, tak jsme hráli třeba Marišu a z toho jsme pořádali zájezd do Grunova. Tadyhle Měhrčíková, to tam zná si, tam jsme se vypravili, stavili jsme se po cestě na Mákovým jezeře. No, tam jsme se začali jako taky, bylo to v létě, bylo tam to bylo zrovna nějak Grunově pouť, tak pan Fiala, režisér, pan Fiala, protože tam měl bratra, tak se to tam dojednalo. Stavili jsme se na tom Mákovým jezeře, tam jsme nadplezli do lodiček, projeli jsme se a teď se Standou Andresovým jsme byli v jedné lodičce a s náma byli asi tři holky. A Standa se pál pavouku a teď uviděl ty lodičce pavouka a začal popadl ho takovej pamouk, že začal skákat lodičce, už se nabírala voda, holky plavat neuměli a my uprostřed jezera. No tak já jsem se chtěl zachránit, já jsem toho pavouka taky pomyslel, že ho chci hodit na něm, tak to bylo ještě horší. Nakonec se mi to povedlo, pavouka se mi povedlo utopit. No a situace byla zachráněna, přijeli jsme do Grunova. Tam byl Osinský. Tak si pomáte? Nepomáte? No, pomalu byl zběrný. Pokázal zběrný. A tam bylo jenom ještě, bez kulíc, bez ochrany. A my ještě, že jsme sebou táhli, tady se ty baráky, co tady jsou, tak ty jsme sebou táhli na autě, na střeže, no takhle měli aspoň jeviště. No a odehrálo se to, ještě nám tam lidi zotleskali. No a jsme měli ještě víc. No a těch her bylo, jak jsem říkal, hodně. Odehrálo se spousta těch představení. Já jsem to hledal v archivu, jsem našel takový seznam. Hrálo se takhle, ještě pod čím se hrálo. Zprvu to byla hospodářsko-čtenářská beseda. Ta vznikla z těch popůjcech učitelů a měla za úkol nejenom jako šířit kulturu, ale hlavně jim šlo o to založit knihovnu obci s tím, že tam bude i odborná nějaká literatura zemědělská, že jo? Protože tehdy s těma zemědělský školy to ještě jako v tom 19. století moc nebylo. Snad jenom připomenu, když jsem se na to dostal, takže teda v Hodkočnici byla založena z popudu řídícího učitele Šorma. Ta hospodářská škola to byla taková pokračovačka, se tomu potom později říkal, že se chodilo, já nevím, jednou týdně přes zimu ty které zůstaly doma, zemědělství, tak byly do těch pokračovačky.
Čili takové učňání se dalo říct. No, tak z toho teda vznikl potom ten nápad prostě toho opatnického divadla. Tam se píše dokonce, že se nejdřív to divadlo, ta jeviště půjčovalo, ale pak ten pan Jiránek, ten Postínský teda, tak do toho investoval nějaký peníze, nějaký dříví, nakoupil, malíři namalovali. Tenkrát to tady zrovna působil v té době učitel Mates, to byla významná osobnost malířská, ten se později potom dostal do Čáslavy, tam působil na škole nějaký a jako malíř dokonce vystavoval v Americe a v Chicagu a někde v Ženevě a já nevím. Jako známa ilustroval několik čítanek a Karátofiátka, proučí Karátofiátovi, já jsem se jenom vzpomínal Karátofiátovi. No a takže takhle, jako ty učitelé teda především, jak jsem už říkal, tady v tomhle sehráli velkou takovou roli. No, takže díky nim teda, a divadlo teda pokračovalo nejslavnější éru, by se dalo říct, zažilo ve válce, protože ve válce prostě všechny zábavy byly zakázané, třeba taneční zábavy nebyly dovoleny. Byly dovolený koncerty třeba, ale taneční zábava jako taková ne. To se vždycky tancovala tajně, tady pod jevištěm, tady měli Řepovi takovou brádernu, tak se to tam uklidilo a tancovalo se tam. No a takže to tam s tou kulturou bylo tak nějak pošpatněný, ale teda zase na druhou stranu tomu ochotnickému divadlu to přálo, protože celá řada tady zůstávala těch ochotnických kantorů. Tehdy to byla taková skupina, myslela, že to byla paní učitelka Rohlíčková, Žáková, teda Bitmanová, Mikšovský učitel, Kukaní učitel. No takže, a to byli lidi, kteří teda tomu divadlu hodně věnovali, a jako byli na vysoký, docela bych řekl, úrovní, takový ten pan učitel Mičovský, to byl takový Štěpánkovský typ, že herec, ten Štěpánek, že starý, paní učitelka tady Žáková, Rohlíčková, to taky to byl, když tady odehrála roli, tak to muselo být něco. No a takže tady ta úroveň byla poměrně vysoká. No a potom po válce tak se to trošku rozběhlo do světa a už to zůstávalo na nás, na těch mladších. No já jsem začal ochotničit, bylo asi 15 roku 40, je tam i plakát na Valštejnský šachtě. Tak tam jsem hrál poprvé. Takového rebelujícího horníka. No a pak těch roli už bylo víc a víc, no a nakonec to zůstalo na nás, na těch mladších, no dneska mladších, dneska jsem tady nejstarší. Nebo je tady někdo starší, jako to povinnalo, že jsme byli tady u Pavlíčku tamhle, paní Květa povinnala, a já koukám, jsem tady nejstarší, povinnám to ne, starším jsem tady já. To jste mě pěkně naštval, to by tam. Takže takhle to je, no, život věří všelijak se to motá, no a... Takže poslední divadlo, který teda se hrálo v Opočnici, byl Chudák manžel, myslím, v 1960. Taky tam budete vidět, když potom si budete chtít podívat, tak tam nahoře máme vystavený všechny ty plakáty takový z toho divadel a máme tam i různý obrázky starých ty Opočnice, tak se tam pak chcete podívat. No, co bych vám ještě mohl říct? No, že jsme hráli teda ty role všelijaký, mám tady třeba Marišu,
a si na ní si vzpomínám. A byl takový, tady taky jsme, oni hodili řeč. Tak s tou Marišou, to se tady vždycky, tak nějak vždycky po desíti letech vždycky opakovala, protože to bylo takový ochotnický, by se dalo říct, takový ochotnická specialita zkrátka na tomto Lucerna, na pás, taky klasika. Taky se tady hrál Noc na Karlštejně, no, taky jsem hrál dokonce, jak se to jmenovalo, já si vzpomenu, nepomohlo. To třeba příště. No, a takže bych chtěl ještě připomenout tady jedno divadlo, které se tady hrálo v roce 1932. Jmenovalo se to Prokop Skála. A zajímavý na tomto divadle je to, že autorem té hry byl podmořský sedlák Miller. A zachovala se nám dokonce i divadelní knížka, to je celá relikvie, asi toho strašně vážím. A je tady prostě celá ta hra, komplet tak, jak se teda podle ní dělo. A ta hra je zajímavá také tím, že prostě předběhla dobu, protože už to měl tam 32, tak ten děj tam je asi takovej, že byl statek, ten statek se nazýval Dvorce, ten majitel, ten Skála, tak jen dva syny. Jeden syn padl v první světové válce a toho druhého syna dal na studie někam do nějakého německého prostředí, zřejmě jako asi by to bylo dosudet, no, tehdejší. No a tam to se tak dělávalo, protože se dávali takový, chodili lidi na handle, se takhle měnili, že jo, aby se odtud naučili německy a to zase trošku česky. Tady taky bych byl taky takový případ tady u Rohlíčku. A takže ten student v tom mě, v tom prostředí, v tom cizím, tak prostě se seznámil s takovýma těma anarchistama. No a s tou teorií toho marxismu, no a že tam si slíbili ty studenti, že až se vrátí zpátky na své statky, takže prostě z toho udělají komunu, takovou, co pak následovat jezde, že jo, takovou přezvěst. A takže se to skutečně tak udělali, no a ono se to potom nějak nepovedlo, prostě pak ty dělníci, kteří se stali vlastníky, už nechtěli zase pracovat, už byli vlastníky, že jo. No a tak zkrátka to dopadlo špatně, že toho Mariho nakonec zabili, nebo takový drama na vesnici. Takže to jenom tak jsem chtěl připomenout, a protože tenhle ten pan Miller, já bych si na ně ještě jednou vzpomněl, napsal celou řadu knih a jednak ty své rodiny, ale psal i takový to z okolí, třeba jako ten případ, jak jsme tam měli teď s tou spolu s tou Pětou Fialovou, tam se tam objevil ten příběh ty Fialový, která zmrzla tam u té studánky policií, kde teda, já nevím, šla navštívit toho svého manžela do toho kriminálu, kde teda byl souzený za to, že se tady poprali vojáci, on sice se ani nepral, on tam jenom rozřezal nějaký postroje, dostal za to 16 měsíců. Ta žena hořka navštíví, tak když se vracela z Bížova, tak když se vracela do něm, tak přepadla vánice a ona v policích tam u studánky tam naše zmrzlou. Takže to je takový ten příběh, který tam taky měl být, nebyl, nevešel se.
tom pořadu. No a tak takovýhle věc je, je toho tam toho Millera spousta. Takže já nevím, co by ještě k tomu poslednímu snad divadlu. Ten chudák manžel, to už jsme hráli, to se hrálo už pod hlavičkou svazu mládeže, svaz, co se smr, že jo, to bylo, nebo jak se někdy nazývá. Jo, a tak. No, tam jsem nehrál, tam jsem to režíroval. No. A tady, ještě by se tady, kdyby tady byla paní Suchá, není, že jo. A tam hrála, Mendela, a mám to škoda, ty mladá, ještě zase ta mladší generace, než jsem byl já. Nebo když to nebyla ta naše. No. A já nevím, kdybyste něco chtěli vědět o tom divadle, já si myslím, že kdo máte teda, jak říkám, ten internet domů, tak není problém, vám to najdete všecko, jo, tohle to. To je toho, to prosto, to není, necháte to lehko přečíst. Tadyhle se nám našli jsme takovou kroniku toho divadelního spolky hospodářského 14. besedy. Tak tam píšou ty kronikáři velice stručně, prakticky ten se tam si tam stěžují třeba, nevím, na ten, že protože to hráli učitelé většinou nebo to iniciovali, tak koukali, aby peníze z toho, protože to se taky hrálo i pro peníze, protože tehdy je to divadlo jako něco zbývalo, že jo. A tak vždycky se o to dělili ty spolky nějak, no. A tak, že hrál Ochotnici, nejdřív ten hospodářská 14. beseda, pak zní Ochotnický spolek Vojan, ten zní za války, v Libice má taky Vojana, ty hrajou do dneška, ale náš Vojan není. A takže pak se to hrál, já nevím, pod Sokolem a pod různýma takovýma. Pak už bylo zase ten, jak jsem říkal, ten svaz mládeže a podobně. No, ale za ní poslední, jak jsem říkal, před 50. lety, pak už nic, pak už až teď. A to je velmi hezký, že se teda to obnovilo, že se po nás ještě našli na nějaký kulisy a že se ty kulisy ještě používají. To je tak pěkný. Já se přiznávám, že z toho mám radost, no. A nakonec vidím, že to hrajou hezký, hrajou to pěkně. To jsem taky tam povídal, myslím, takže se opakuju. A je to radost, no. Takže bych jim přál, aby jim to vydrželo, ten elán, aby hráli furt. A když to jsou pohádky, tak je hrajou krásně. Moc pěkně. Včera to byl důkaz. Včera bych jim vysek poklonu. Dokonce i s imitátorem. Tady. Tady nám tady předali pana prezidenta. Takže je to moc hezký. Takže já teda myslím si, kdybyste něco chtěli vědět, klidně zeptejte se, já pokud to budu ještě vědět, tak bych vám to rád na to odpověděl. A jinak já potom bych teda poprosil dáme techniku, jestli teda pustí část toho pořadu o té květě, jak to bylo tady v Opočníci. Musím říct, že toho bylo natočený daleko a daleko a daleko víc, než je tady v tom pořadu. A mám takové dojem, že to, co tam dali, to bych ani nečekal, že to tam bude, protože to bylo takový bez přípravy. Tam nebyl žádný tenhle scénář. To, co jsme tam vykládali, to bylo z voleje. To nebyl vůbec žádný nějaký, že by nám někdo, že by někdo radil, říkejte tohle nebo tohle. To byl takový okamžitý vždycky nápad, já nevím, nebo nám pak to dala ta situace. No. Ale jinak myslím, že ta paní Květa byla velice příjemná dáma, ku podivu. Po začátku trošku jako to, ale pak jsme si rozuměli, já to potom pak ještě neznamenuji.
Můžu, jo. Takže já jenom tady, jak jste se dívali za pana Věříše na ty obrázky, tak to je takový průřez toho, co to obnovené divadelko během té doby, co tady jsme a co jsme se dali dokupy, tak to Libor dal takhle krásně dohromady a je to takové, co jsme všechno dělali, takže tam už můžete vidět, co jsme hráli, kde jsme hráli, možná někde jste si všimli, nevšimli, že opravdu jsme byli i v Milovicích, v dětském domově, že jsme hráli v Lužci dětem, že jsme hráli v Městci Králové, takže ty kulisy pak ještě převážíme, takže musím říct, že je to na kvalitní materiál, protože on ten transport, sice jsou dneska na to dobrý vozy, ale přece jenom víme, že někdy jsme, když jsme jeli na poslední cestě do Žovně, tak jsme to nemohli ani jak toho zmrzlá plachtání pořádně přikrejit a všechno to prostě vydrželo. Takže to je kvalitní materiál. Pan Věříš včera nás trošičku zase podpíchnul k tomu, že nám, tak jak tady teď nás chválil, já mu za to moc děkuju, tak nás podpíchnul, že ty pohádky hrajeme moc hezky. Ale to, co hráli oni, to bychom asi nezahráli. Tak to nás trošku jako podpíš ze židla, já jsem říkal, to já jsem říkal, to já nevěřím. Prostě takovou nějakou, takže jsme tak mudrcovali po ránu včera, že nakonec bychom byli rádi, kdyby pan Věříš se stal naším režisérem. No to ne. A jednou slyší. A některou z těch her z dřívější doby jsme mohli nastudovat a určitě bylo by to takový pro nás příjemný a myslím, že by to byla i taková hezká odměna, možná i pro pana Věříša a pamětníky, protože já si myslím, že ta nová doba vždycky přináší něco nového, ale nikdy ta doba, říká se, že je horší, ale není. Vždycky ti lidi jenom se na to dívají s odstupem času, s větší moudrostí, zkušeností, ale tady na tom Vopočským, na ty Vopočský partě nad Šepců, to je úplně to samé, o čem tady mluvil pan Věříš, že ty lidi dřív byli nadšený a šli hrát. Já říkám, že dneska musí být ještě nadšenější, protože je televize, počítače, videa, kina, divadla, všude zvou, všude samý reklamy, pojďte se bavit. A tady najednou se to všechno odložilo a ty lidi se jdou bavit sami. Takže já si myslím, že i dnes, když je chuť, tak ty lidi prostě jdou a obětavě dělají, nechají všeho a jdou se pobavit, získají sílu a jedou dál. Já už to zdržovat nebudu. Libor tak má už připravený to natáčení s Květou Fialovou. Takže pan Věříš se bude muset postavit na tuhle stranu, aby tam viděl a bude vám moc k tomu ještě dál povídat. V dalším pátrání pokračuje Květa s genealožkou Helenou Voldánovou ve státním oblastním archivu v Praze. Vlastnila Otakara po počinci číslo 16. A jeho tatínek byl František Fiala, rolník v Opočnici a Anna Krátka. Tady máme další zápis narození Františka Fialy a jeho tatínek byl Jiří Fiala, sedlák v Opočnici. Tady je zapsán Jiří Fiala. Můj pradědeček, syn Václava Fialy a ten jeho tatínek se právě do té Opočnice přišel, přiženil se a založil tady velmi četný rod Fialy. A odkud jako přišel? Přišel z nedaleké si východy ze Sněmovny. Dobře, dobře. Samozřejmě se měli po počnice nebyla, tak já nevím, jestli tam bych se nějak na koho na někoho mohla obrát. Já bych vám poručila místního kronikáře, pana Věříše. Tady je podměrce.
jsme spolu asi mluvili, dobře. No, já vás vítám tady u nás. Já vám ukážu desku Kjela Vlastimil, to je váš tatínek. Zakládal letecký oddíl v legiích, takže to byla významná osobnost. A taky dokonce víte, co jsem našel? No. Že narukoval do rakouské armády a i v rakouské armádě byl pilotem a při obležení Třemšnu ty pevnosti obstarával leteckou poštu. To slyším prvně. No. Takže teď po vás odvedu, tam to překvapení, který se vám slíbí. Nebudu říkat kam, a ukážu vám, kde to teda je. Já pojedu na motorce. Jo, na té vaše motorka. Vy pojedete asi, mají vás tam. Počkejte, ale já si sednu sem. To nejde, to je kufr, tam byste se ti nedešla. Ježiši. No, to mám, já to se musí. Tak jdete tímhle, tak... Já jsem měl se tam vrstíče. No, mírně, ale mě se nestalo. Tak je to. Tak je to. Tak je to. Takže možná v genech mýho tatíčka byla to divadlo a já bych se na to podívala.
Takže ten pan Fiala, ten byl takovej jiný než ten byl na nás přísný. No. Teď se to se obnovilo a hrajou, jsou nový útočníci, hrajou pohádky, hrajou hezky, máme v nich hrát. No tak já, třeba by mě sem vzali, tak už aby mě nezvědět. Že do Opočnice přijela paní Květa Fialová, ví za chvíli každý. A díky tomu v zápětí přichází nečekané setkání. Dobrý den. Dobrý den. Paní Fialová, já jsem se dozvěděla, že jste tady u nás v Opočnici. A my máme pro vás, máme takový překvapení. Já si myslím, že by vás mohlo zajímat. Máme to hned na chvíli, nám na tom měřičku. Jste paní Fialová. Já nejsem Fialová, ale tamhle ten dům, co máme vidíte, tak to právě je postavil pan Fiala. Takže proto mě dnes začala očekávat. Tady něco všichni, jo? No, tady něco všichni. Tak, jak jsem vám uvěděla, že ten dům je celý z kamene, takhle krásně ty vaši předkové postavili dům a tam jsme našli to, co vidíte tady. Co? Představte si, že při rekonstrukci toho domu jsme takhle došel úhoně, protože ten krupář, který zasáhl do té zdi, abychom jim měl okna, tak takhle poničil tu prázdnou mističku, která má takovou pokličku a to je to překvapení pro vás. Protože si představte, že to je psáno u vašich předků. V tom byl vlastně dopisán. Tam bylo složené, vidíte, že jsou času na tom teda pracovat, takže se s tím fakt jako... A co to bylo? Dopis i z penízy, který asi tenkrát nebylo moc, přesto našli penízky. Takže tady je napsáno pamětní list. Ve jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Dům tento stavěli pan Josef Fiala s manželkou Marii Jeránkovou s pomocí Boha Otce dne 7. května léta Páně 1896. Dovolím si vás poprosit, pane, když vás tady máme, tak mě prostě napadla taková myšlenka, že by bylo tak hezký pro ty, co přijdou po nás. Jestli byste si takhle na tu bankovku nemohla podepsat s tím dnešním datumem. A my to tam uložíme pro ty, co přijdou, že se do tohohle domů dám. Je to přijde úplně geniální. Normálně se přes tu stovku podepište. Tak to je znehodnocená. Právě, že znehodnocená. Dneska je 10.6. 10.6. 2012. Takže tam vkládám do ty misky starodávny tohle slovo. Dodám ty věci, co tam byly. Tady jsou takhle. A ten dopis. Tady. Ještě tam je něco. Tak. A zavíráme poklad. No, krásně. Tak a jako druhou relikvii jsme našli za Hanvalkem na půdě krásnou malovanou fajku. To není nic extra. Podívejte se na ně, ale co na ní je napsáno? Co? Přečtěme si to. Tuto výjimku, drahý otče, máte z peněz komisních, ta vám bude upomínkou z mých dob trudných a žalostných. Výjimku nechal vyrobit Josef Fiala, rodník z Opočnice, v roce 1904. Tak poprvé v životě kouřím fajfku, nebo vůbec cokoliv. A kouřím ty dějiny. Kdy procházejí? Kdo to na to sledy měl v kose? Takže, my nám děkujeme za návštěvu. Zúročil se mi také práce o tom Opočnici, tím, že jste nás navštívila. A co vám to přineslo? No, tak strašně moc věcí, co tady jsem se dozvěděla, ale hlavně, že z rodu Fialů tady byli herci, režiséři, no, že tady to sem, jako do mě vešlo. No tak
To je pro mě takový nějaký zajímavý strašně, to jsem vůbec nevěděla, o tom tatínek nikdy nemluvil. Teda ta byla. Zapomněla jsem si tady vypíšit takového starosti. Tak jo, tak mějte se do hezky a hodně zdraví vám všem, hodně úspěch vám všem. Všechno vůbec nejlepší. S tou květou to bylo docela, jak bych to řekl, ona je zvláštní dáma, úplně zvláštní. A libuje si zřejmě někdy, to jste si, jestli jste sledovali třeba, měla, já nevím, tam, to šípa v tom pořadu, nebo to s krampulem, tak ona vždycky tyhle ty hvězdy kouká přivíc do nějakých rozpachů, ono se jí to pochodím udaví. A ona to dělá skválně, ona z toho má prostě legraci. Ale jinak jako bych řekl, že jsme spolu vycházeli velice dobře, to s námi bylo vidět tady na tom, protože to jsou ty, tam nám nikdo neříkal, co máme říct, nebo co se má povídat. To, co nás prostě napadlo, to se mluvilo. Ona je profesionál především, že? Ona je velký profesionál. Ta hra je, jak bych to řekl, ta hra je na jevišti, na plátně nebo před kamerou, ale hraje to i ve svým osobním životě, jak mi to nějak připadá, jo. Takže ona je to profík, no. Ale jinak teda musím říct, že jsme spolu měli velice dobrý takový vztah. Hlavně potom, ona zjistila, já jsem s ním měl navázaný takový kontakt v roce 98, když bylo 80 let výročí republiky, tak jsme odhalovali tady desku legionářům. To bylo z iniciativy toho legionářského svazu, nebo jak se tam ta organizace jmenovala. A tak jsem pátral po těch legionářích, tady bylo 18, nebo dokonce pak ještě nějaký přibyli. Takže bylo to docela takový zajímavý. A když jsem najednou tam objevil, legionář Vlastimil Fiala. Vůbec mě nenapadlo, že byl z Opočnice, ale teď kdo to byl? A tak jeden tehdy Kohoutek Venda tak mě říkal, no táta říkal, že tady byla herečka z Kolínského divadla, když tady hrávali, a že říkala, že táta pocházel z Opočnice. Tak já jsem si myslel, že Vlastimil, tak jsem usoudil Vlasta. Tak jsem psal ty herečce do Brna. No tam mi ani neodpověděla ta Vlasta Fialová, že tam se... A pak teda jsme nějak vypátrali, že by to měla být Květa. Ale Květa se skutečně ozvala. Já tady mám pak tadyhle, až budete si mít, si to prohlížet, že bude to tady nahodne. Tady mám hodní celou řadu dopisů, které jsme tady mi poslala třeba i tady takový pohled, a já nevím, tady jsou za řada dopisů, které jsme si vyměnili, tak teprve, když jsem jí to ukázal, až to viděl, tak říkala, no jo, my se vlastně známe. Takže to byl ten první kontakt s tou Květou, pak jsem byl dvakrát s ní osobně mluvil. Jednou jsem mi byl navštívit, když podepisovala tady tu knížku v Praze, to taky byla velice příjemná, milá dáma. Posaďte se, tady tam stála řada lidí, že jo. Ona chtěla, abych si tam sedl, jsem na chvilku seděl, no, ale to nemělo cenu, protože tam bylo spousta lidí, kteří s ní chtěli hodit každý nějakou větu, že jo. Takže to tady mám hodně vypíce, to podepsané. A takže jsme se znali, nebo teda když pochopila, že už jako jsme spolu tomu, to byla velice, velice příjemná dáma. A jak říkám, možná, že to tady trochu na tom pořadu bylo vidět, že jsme z toho udělali víceméně veselou hru. Já jsem to pak Smíčkovi volal, to byl režisér Smíček, to natáčel, a tak jsem mu říkal, že jsme z toho udělali nějakou legraci, nějakou komedii.
začal, ale vy jste si začal. Mě na to povídal. Tak nevím, jestli to byl tím, že jsem si já začal. No, takže jinak o tom natáčení ještě, co bych tak mohl říct, některý takový, měl zajímavý takový některý poznámky, to nebudu tady radši říkat, ale vždycky, ne nějak, že by to někoho snad urážilo, vždycky taková, takový legrační. No. A, takže to by bylo snad o tom natáčení, já nevím, co bych vám mohl o tom říct. Natáčelo se to 2 dny, natočeného to bylo daleko a daleko víc. Velice mě mrzí, že to třeba nebyly některé ty věci, které podle mýho názoru by tam byly něco, když jsme tam na Pavlíčkách. Já jsem to říkal režisérovi, potom jsem říkal, proč jste to tam jako nepal, a on se to tam nevešlo. No. A pak třeba, já nevím, říct, v těch Bolicích jsme byli, studánky, tam jsme dokonce tady vedle Fialovej přestřihovali pásku, kde ta robila ulička, kde ty Fialový, protože to Fialová ulička. No, bylo toho napečeného spousta, jo. V tom mým archivu, tam, nebo v tom našem archivu, co máme na Veslím, kde se točilo. Nejdřív se tady, když jako iniciativu k tomu dala scénáristka, Groskop, magistra Iva Tereza Groskopová je jméno, zručný, a ta se tady objevila nějak začát někdy koncem března. A ta byla tak informovaná, že mě to úplně udivovalo, protože ona si našla na internetu, tam je taková knížka o opočníci, co jsem psal tu historii opočníce, tak je to na internetu. A ona si to tam našla, takže ona to měla naštudovaný a přištěný, že já za těch, já to psal tím, že 15 let, já už jsem zapomněl, co tam ty knížce, to ona všechno věděla. Naopak, tak jak jste to tam psal, já jsem říkal, kde jste to přišla, jak jste to tam napsal. No tak to byla úžasná ženská, velice příjemná dáma. No pak přijel Smíček, režisér, ten přijel s kameramanem, tak ty už to musí být natočený spoustu materiálu. Režisér mi slíbil, že to, co tam nebylo, že mi taky pošle. Bohužel zatím nic nepřišlo. No. Akorát televize mi poslala tuhle tu nahrávku, co jste teda teď viděli. To je z televize. Z produkce. No, takže takový byly ty zajímavosti. Rozhodně to bylo zajímavé, to natáčení, v životě se mi to nestalo. Takže to celá fajn. No. Tak jestli se stejně se zeptám, hrávám, já to můžu něco říct ještě jenom. Já nevím, co bych ještě měl k tomu dodat. Jinak jako budete začínat divadýlko se svým programem. Jinak, všechno byste se chtěl podívat, já podle to teď všechno přenesu tady nahoru na to, do toho salonu, tam můžeme popovídat potom, tam si to můžete všechno prohlídnout. Je tam připraveny všechny ty plakáty divadelní, co tady máme jich kolem 50, se jich zachovalo, je to celkem vzácná věc, pak tam budou ty nějaké knížky takové a ty kritiku. A hlavně tam jsou staré obrázky a pohlednice řečeny, tak si to tam, já tam půjdu nahoru, takže si to tam můžeme projít. Rád vám tím povím, co se vás zajímalo. Takže vám děkuji za pozornost. A můžeme se dát, předáme to divadelníkům.